Ahoj, vás tam u mýho dalšího videa a tentokrát to je video, najdu si ještě rychle poznámky o křtinách našeho samíka. Já už jsem jednou video na křtiny točila jsem to vlastně u Katarinky, takže vám to tady někde hodím. Pusťte si to, protože tam to hodně říkám do detailu. Teď to vemu hodně zkráceně, řeknu vám vlastně, co jsem našla na internetu, ať to tady zbytečně neokecávám. Tam to totiž bylo napsané moc hezky, já bych se tom akorát tak zamotávala, bylo by to video na 3 hodiny. A takže prvně vám tak jako řeknu, co jsou křtiny a co a jak. Pak vám řeknu, co třeba potřebujete a pak vám řeknu, jak probíhají naše křtiny u samíka. Jak probíhají naše křtiny u Katušky, si můžete pustit tam v tom předchozím videu. Takže křest je vstupní bránou k životu víry. Otvírá cestu k Božímu království, je základem, bez něhož nelze dál stavět. Teď vlastně proč dělat křtiny, proč my jsme dělali křtiny znovu, vysvětlovala jsem to tam. Oba dva věříme, není to teda, že jsme chodili nějak do kostela pravidelně, ale rozhodně věříme a minimálně moje je to obrovská jako součást života a chtěla jsem k tomu prostě vést i děti. Kromě toho teda jsem taková jako klidnější, když jsou křtěný, nevím proč, prostě mám pocit, že se mi dala na tu správnou cestu a pokud by jednou se rozhodli, že nechcou mít s tím nic společného, tak je to jenom jejich volba. Křest se uděluje ponořením do vody nebo omytím vodou. Křtem se člověk stává Božím dítětem, křesťanem, takže to všichni známe, taky to dítě Boží na křtinách, že jo? Nevím, jestli to má sám na roušce napsaný, ale dělá se to vlastně tak, že mu na hlavičku nalijou tu vodu, že Katuška nám to prospinkala, sám jako by se to moc nelíbilo. Voda je ve všech kulturách symbolem života, také křest přináší nový život. Každý z nás se kdysi fyzicky narodil, ale teprve křtem se rodíme pro nadpřirozený život. Stáváme se dětmi Božími. Já jsem to říkala v tom videu o Katarince, já už to úplně nepamatuju z tenkrát, ale postavíte to dítě na tu cestu, kdy vlastně máte tu jistotu, že, nebo jistotu, aspoň já to tak jako beru, že až jednou, nedej bože, prostě za 100 let třeba přijde ten den, kdy nechci prostě tady o tom mluvit, tak já od té doby, co byl v nemocnici, tak nechci vůbec jako mluvit o nějakých takových slovech o spojitosti se samíkem, takže prostě taková jistota, že nebo takový pocit, že ho pak ještě něco čeká a že se ho tam někdo jako ujme, jako já nevím, prostě takový pocit a přinejmenším, že budeme spolu potom. I potom. Nebudu se jí dojímat, zase mě to dojímá, tady ta představa. Věřím, že se moje děti dožijou minimálně 100 let. Minimálně. A v životě nechci přežít svoje dítě. Takže tady o tom nebudu vůbec mluvit a pokračujeme dál. Voda také smývá špínu z našeho těla, podobně voda křtu očisťuje člověka od každé poskvrny hříchu, tedy křtem je odpuštěn dědičný hřích i všechny osobní hříchy. Dědičný hřích, vysvětlovala jsem to zase v tom videu od Katarinky, nebo u Katarinky prostě v těch křtinách. Možná si prvně pustíte to video a pak se vraťte tady k tomu, abyste jakoby pochopili tu návaznost. No, nevím, co jsem říkala, ale prostě teda budu pokračovat dál. Že si prvně máte pustit to video, abyste prostě věděli nebo pochopili takový ten základ a teď pokračujeme vlastně dál. Křest se uděluje jednou provždy a nemůže být ani odvolán, ani opakovan. V tisku je křesťanovi totiž nezrušitelné duchovní znamení, pečeť jeho příslušnosti ke Kristu. Ale furt je tam ta volba prostě toho dítěte, že já jsem taky křtěná vlastně a mohla jsem si vybrat, jestli v tom budu nějak pokračovat, jestli chci prostě nebo to úplně jako odstraním ze svého života. No a jak křest teda zařídit? Co nejdříve zajít na faru, křest domluvit. Někdo to dělá už v těhotenství, někdo až se miminko narodí, my až se miminko narodí. Zpravidla se křtí ve farním kostele, v místě trvalého bydliště nebo v kostele, kde se pravidelně účastníte bohoslužeb. My v naší vesnici nemáme kostel, ale šli jsme tam, kam vlastně spadáme, takže to bylo jako jednoduchý. No a oddával nás pan Jáhen, který nás oddával, křtil nám samíka i pan Jáhen, který nás oddával tenkrát na svatbě a i vlastně nám křtil Katarinku i samíka. Takže pro nás to je takový jako hodně osobní a důležitý. Takže z toho důvodu jako tenhle kostel, protože my jsme se brali v jiném kostele, on tam přijel, ale tady v tomhle kostele
jsme chtěli jako kvůli němu hlavně a taky proto, že se tam chřtil manžel, když byl malej. Zárukou toho, že bude dítě vychováno ve víře, je zde víra rodičů a kmotrů. Je ke křtu potřeba souhlas rodičů nebo alespoň jednoho z nich a dále opodstatnění naděje, že dítě bude vychováno v katolickém náboženství. Vy tam vlastně na těch křtinách slibujete, že dítě budete vychovávat ve víře. To samý vlastně kmotr, že dítě bude pomáhat vychovávat ve víře a v případě, když vy to nebudete splňovat, tak on to převezme za vás. Takže vlastně splňujete, že dítě povedete ve víře. Nemusí, pokud vím, tak není pravidlo, aby oba rodiče byli křtění, my oba jsme, takže to bylo jako jednodušší. Kmotr být křtěný musí, pokud vím. Ale u těch rodičů měli by souhlasit oba, nebo alespoň jeden, ale měli by souhlasit oba samozřejmě, protože se to pak nedává smysl, jako aby vychovávali ve víře, když jeden s tím nesouhlasí, že jo. Ale to už je pak na domluvě jakoby s tím jáhenem. Pokud chcete křtiny, tak prostě přijít na tu faru, najdete číslo na internetu na všechny fary, prostě najít si fara prostě toho kostela, tam najdete číslo, zavolat si, domluvit si schůzku a říct, no takový a v takový situaci, jsme vzítí, nejsme vzítí a on vám všechno jako řekne, co a jak. I v církevně uzavřeném manželství s nekatolíkem nebo nepokřtěným se katolická strana zavázala, že se bude snažit rozvíjet svou víru a žít podle ní, že udělá všechno, co bude moci, aby děti z tohoto manželství byly pokřtěny a křesťansky vychovány. Sňatek rodičů není přímo nutnou podmínkou křtu, i když tahle životní okolnost částečně vypovídá o víře rodičů. Dítě by ale nemělo pikat za jejich chyby. Nevím, podle mě jejich věc jakoby se vemou nebo nevemou, to je každýho věc, jestli má svatbu nebo nemá. Za mě to byla taková jako důležitá věc a důležitá fáze. Prvně jsem vždycky chtěla svatbu a pak až děti, takže za mě to bylo dost důležitý, pro mě to bylo důležitý a měli jsme církevní sňatek, takže zase jsme to měli jednodušší v tom, že jsme vlastně splňovali úplně všechno, co jsme splňovat měli. Církevní sňatek, souhlas rodičů, jsme křtění a kmotr křtěný. Takže to bylo jednodušší, ale svatba není podmínkou. Při domluvě s knězem se stanoví místo a forma přípravy na přijetí této svátosti, po případě přímo datum křtu. U Katarinky jsme chodili na schůze, kde nám říkal co a jak, mluvili jsme jako o víře, mluvili jsme o tady těch věcech. U Samíka tím, že už jsme jedny křtěny měli, to samé se vlastně dělo, i když jsme chodili jakoby, taky jsme chodili na schůzky, když jsme měli církevní sňatek, takže jsme se bavili o víře a tak dále. U Samíka už to tak nutný nebylo, protože jsme to všechno znali z prvních chřtin, takže by se to opakovalo. Takže jsme měli jednu schůzku, kde jsme si domluvili vlastně datum toho křtu, kde jsme se domluvili, jak by nám to vyhovovalo. Buď můžete pokřtít jenom tak jako během třeba, já nevím, v neděli prostě v kostele a my jsme to teda chtěli jako soukromně. Takže jsme si to jako domluvili i u Katarinky, i u Samíka jako soukromně v sobotu. Měli jsme to v 11 hodin, myslím si, že u obou. Takže jsme to měli jenom jako v soukromí, jenom jako pro rodinu. Také se dozvíte, jaké dokumenty je třeba přinést a jaké formality vyřídit. Většinou se vyžaduje vyplnit formulář žádosti o křest, dále je třeba rodný list dítěte, oddací list rodičů, po případě souhlas se křtem od faráře místa trvalého bydliště, pokud se křtí jinde. Formulář, tam vyplňujete vlastně vaše jméno, zaměstnání, adresu, telefonní číslo, e-mail, takové věci, údaje o dítěti, vyplňujete vlastně údaje o kmotrovi, můžete mít kmotra, můžete mít dva dokonce, takže tam taky vyplňujete vlastně jeho údaje, pak jestli měl sňatek, případně jaké, jestli církevní nebo ne, a tak dále, tohle všechno tam vyplňujete, jestli jste běžmovaní, křtění, prostě všechno důležitý, pak druhý jméno, miminka a takový všechno. Při domluvě, jo, to jsem říkala. No a pak ještě vlastně někdy je potřeba dokument o křtu, který manžel vlastně tím, že jsme křtili v tom kostele, kde on byl křtěný, tak ty dokumenty tam všechny jsou uložený, takže to potřeba nebyla, ale mě křtili vlastně ve Znojmě v kostele svatého Mikuláše, doufám, se nepletu, a takže jsme si tam při prvním křtu Katarinky museli volat o ten list, o tom křtu, který vlastně tam je založený, takže to posílali vlastně na tu faru, aby se ty křtiny mohly jako uskutečnit. Ale to jenom pokud jste byli křtění jinde. A to vám taky všechno řekne jakoby ten jáhen a stačilo jenom zavolat a oni si to poslali jako mezi sebou. Příprava na křest probíhá v každé farnosti trošku jinak. Může být individuální, ve větších farnostech skupinová, liší se také počtem setkání, takový to setkání před křtem. Jednodušší formou většinou mívá, pokud jste v této farnosti už třeba uzavřeli sňatek nebo se jedná o křest druhého, třetího a tak dále dítěte.
V rámci přípravy si také podrobně proberete obřad křtu, jednotlivé části, symboliku, jak se chovat, co odpovědět. Toho se taky nebojte, oni vám řeknou, co máte odpovědět. I během toho vám to třeba řeknou, ale říkáte tam jenom ano, anebo věřím. Takže to zvládnete. Co je vlastně úkolem kmotra? Kmotr stojí po boku rodičů dítěte, spolu s nimi dítě představuje při křtu a snaží se, aby pokřtěný žil křesťanským životem. Nejprve tedy pomáhá rodičům křesťanské výchově a později je oporou ve věcech víry samotnému kmotřenci a v neposlední řadě se za svého kmotřence modlí. Kmotrem má být katolík, biřmovaný, který také přijal svaté přijímání a naděje a nadále žije životem... Teď jsem se ztratila, životem z víry, ke kterému patří u ženatých a vdaných i církevně uzavřené manželství. Musí mít nejméně 16 let, ze spravedlivého důvodu může farář udělit výjimku a nemůže to být ani jeden z rodičů dítěte. Pokřtěný, který nepatří do katolického společenství, se přijme pouze spolu s katolickým kmotrem a jen jako svědek křtu. U nás je kmotr můj brácha, obou dětí, není biřmovaný, je jenom křtěný, tam to vlastně skončilo a ničemu to nevadilo. Takže stačí, když je křtěný, bylo mu, myslím, u Katarinky 16, 17, nic takového, myslím 16, takže 18 mu ještě nebylo. Takže máme potvrzený, že vlastně jde to v 16 a říká se, že by vlastně měl být věkově co nejbliž tomu dítěti, protože ho jakoby líp vede a víc jako rozumí. Takže z toho důvodu i jsem dala jako mýho bráchu a taky, že je nám tak jako nejbliž ze všech. Ze zkušenosti je také možno doporučit, aby mezi kmotrem a jeho svěřencem nebyl příliš velký věkový rozdíl, například když kmotrem je dědeček, babička a podobně. Tehdy je patrný i rozdíl v myšlení a pohledu na svět a může to hrát svou roli například při dospívání dítěte, kdy mladý člověk možná víc než jindy pomocníka ve věcech víry potřebuje. Tím, že brácha měl fakt těch 16, tak nejsou zase o tolik let jako s mýma dětma, takže si nebudou tak daleko. Rodiče se postarají o křestní roušku a svíčku. Tady máme křestní roušku, tou bych teda jako začala. Křestní rouška je bílý pruh látky, který může být různě zdoben. Často na ní bývá vyšit nějaký nápis, například ku příkladu jsem dítě boží, nebo také jméno dítěte, po případě datum a místo křtu. Tato rouška se může vyrobit doma, nebo je lze zakoupit v prodejnách, ale v prodejnách liturgickými potřebami. Bílé roucho při křtu symbolizuje křestní nevinnost dítěte, které na sebe obléklo Krista. No prostě křestní nevinnost dítěte, které na sebe obléklo Krista. My máme tady tu, já vám dám dolů odkaz, nechávala jsem to šít od paní, normálně jsem to objednala, napsala jsem tam jenom samíkovo jméno a datum křtu do poznámek a přišlo mi to normálně domů, takže úplně nejjednodušší. Vypadá to fakt krásně, Katince jsem to nechávala dělat u stejný paní, je tam vlastně takhle svátost křtu, takhle máme křížek a je tam vlastně jeho jméno Samuel František Jan. K tomu se ještě dostanu teda, nebo možná bych to mohla říct hned. Pak je tam teda i datum křtu 2.3.2024. Samuel je samozřejmě jeho normální jméno, nebo první jméno. František Jan jsou jména, které dostal vlastně po křtinách. My jsme u Katarinky to zvolili stylem, že jsme dali jméno po někom, kdo pro nás hodně znamenal, což byla moje prababička Marie. Maruška, no a u Samíka jsme přemýšleli úplně stejně, ale nemohli jsme se rozhodnout, který jméno dostane, takže dostal František Jan, František po svém dědečkovi, po manželovém tatínkovi, Jan po mým dědečkovi, takže po jeho pradědečkovi, což jsou pro nás jako nejdůležitější prostě, po kterých jsme ho chtěli pojmenovat. Takže to jsou Samíkovi jména, to dostal takhle po někom, kdo pro nás hodně znamená. A pak teda ta svíčka, křestní svíce je ozdobená svíce, ta vypadá teda takhle. Tak a ta křestní svíce teda, jsem to ztratila. Křestní svíce je ozdobená svíce, která se při křtu zapálí od svíce velikonoční, neboli paskálu, pokud se nepletu teda. Plamen znázorňuje z mrtvých stalého Krista, který zvítězil nad tmou hříchu a smrti. Světlo víry nám má také svítit na naší cestě životem.
Tato svíce se dá zakoupit v prodejnách s liturgickými potřebami. Já jsem to taky objednávala na Fléru, takže vám taky hodím odkaz. Jsou tam různý barvy. Já jsem pro Samika vybrala takovouhle. Zase máme stejnou pro Katušku, akorát růžovou. Ta se tam vlastně zapálila v tom kostele a má se vlastně zapalovat dítěti, kdykoliv má nějaký pro něho důležitý den, aby jako si na to vždycky vzpomnělo. Takže Katuška má úplně stejnou, Samik má taky takovouhle a oběma jim to pak vystavím v pokojičku. Tady jsem jim na to ještě nekoupila takový ty a chci to koupit a vystavit jim to a zapalovat, když bude nějaký důležitý den pro ně. Svátost křtu je samozřejmě zdarma, což hodně lidí jako zajímalo, co se týkalo jako křtin, je to zdarma. Je to dar boží. Vaším příspěvkem budou hrazeny služby kostelníka, varhaníka, ministrantů, dále osvětlení kostela a květinová výzdoba. Na výši tohoto daru se dohodněte předem s knězem. Často je ponecháno na vaší dobrovolnosti a štědrosti. My teda jsme to měli tak, že tam byl jenom jako pan Jáhen, nebyl tam varhaník, nebyl tam ministrant, nebyl tam prostě nikdo navíc, byl tam jen on, nebyla žádná výzdoba, bylo to fakt jenom takový jako skromný. Takže jsme dali jakoby příspěvek nebo dar kostelu přímo jako tam, že jsme jako neplatili, nebo takhle neplatíte jako nic, je to fakt na vás, kolik dáte, co dáte, takhle jako křtiny jsou vyloženě zdarma, nemusí trávat vůbec nic, takže záleží jenom na vás, kolik budou křtiny stát. Samozřejmě musíte koupit toto a toto, to vychází do tisícovky, nevím, třeba 800, toto stalo třeba 400, 500, toto třeba 300, takže něco takového jako to koupit musíte. My jsme pak ještě kupovali na křtiny dort a šli jsme si na oběd, takže to už pak záleží na vás, ale samotný křest nestojí vůbec nic. Obřad křtu začíná uvítáním rodičů s dítětem. Vlastně to bylo hnedka na začátku, jsme vešli do kostela, tam jsme se zastavili, pan Jáhen přišel k nám, my jsme drželi toho Samíka v té zavinovačce, která taky pro nás byla důležitá, protože to je taková ta, jako co fakt, taková ta na ty křtiny, taková ta, já vám tady dám fotku, rodiče představí jméno dítěte a jasně prohlásí, co pro dítě žádají. Křest, víru, život věčný. Takže vlastně on se nás zeptal, co pro dítě žádáme. A my jsme odpověděli, že žádáme křest. Zeptal se nás na jméno, řekli jsme, že Samuel a řekli jsme i to František Jan. Potvrdí, že si jsou vědomi závazku dítě ve víře. Takže to se vás jakoby zeptá a vy to musíte potvrdit. Svou připravenost vyjádří i kmotrové, pak se čte z písma svatého a kněz nebo jáhen v homílii přečtené biblické texty vysvětlí a povzbudí k hlubšímu chápání křtu. Ten náš Jáhen je úplně skvělý a vždycky toto všecko tak krásně jako vysvětluje, že vás to fakt chytne za srdce. Takže mě tady ty křtiny, svatba, tohle mě to strašně baví, protože se mi to hrozně hezky poslouchá, to, co nám vždycky říká. Po promluvě a přímluvách se světí křestní voda. Rodiče a kmotři se zřeknou zlého a vyznají svou víru. Teprve potom se hlava dítěte omývá vodou, nebo se dítě ponoří do křtitelnice. Samika jenom jako polili a trošičku. A jsou pronesena slova. To tady číst jako asi nebudu. Po křtu maže kněz dítěti temeno hlavy posvátným olejem křižmem, dítěti se odevzdá křestní rouška a je zapálena křestní svíce. Na závěr matka, otec i všichni přítomní obdrží zvláštní požehnání. Co si ještě pamatuju, na začátek úplně jsme tam vešli, jsme dělali Samíkovi křížek, potom něčím ho mazal, já už vám tady neřeknu, ale u Katušky jsem tam myslím vysvětlovala, mu mazal takhle jakoby ještě před políváním hlavičky a pak ho mazal jakoby ještě jednou. Takže to si teďka úplně nejsem jistá, co to bylo, ale u Katušky jsem to myslím říkala. A pak se ještě vlastně za nás modlil, jakoby za mě, za manžela, za kmotra a pak za všechny, jako co tam byli, za Samíka samozřejmě, za Katinku. Pokud je křest vložen do mše svaté, hned na začátku kněz jménem společenství církve vítá rodiče i dítě, zbytek obřadu je vložen po evangeliu a kázání. Na závěr mše svaté se použije požehnání z křestních obřadů. Této formě slavení křtu by měla být dávána přednost, protože lépe vystihuje, že křest začleňuje dítě do společenství církve a není pouze soukromou nebo jen rodinnou záležitostí. Ale jak říkám, volba je úplně na vás, my jsme to chtěli jako soukromně a rodině, takže jsme to udělali takhle.
jak probíhalo zařizování, prostě jsme tam zavolali, domluvili se na schůzku, zašli, domluvili se. Jak probíhaly křtěny? Křtěny probíhaly vlastně v 11 hodin, přišli jsme tam a to už jsem tak jako ve zkratce řekla. Křížek, přivítání, odpověděli jsme. Během obřadu jsme ještě odpověděli vlastně to třikrát ano a třikrát věřím, to na co se nás vlastně jako ptali, plus se ptali i mýho bráchy jako kmotra, pak teda proběhl ten křest samotný, pak dostal tu roušku na sebe, takhle vlastně jako mu ji položili přes sebe, pak se zapalila tady ta svíce a to bylo, tuším, tak nějak jako všechno. No, pak už tady víc poznámek nemám. Dostali jsme pak ještě takovejhle vlastně papír, křestní list, kde je vlastně jeho jméno, matka, otec, matka, datum narození, datum křtu, místo, kdo ho pokřtil, kmotři, a takže se dívám, že jsou dva, no a takový prostě jako na památku. A ještě jsem vám chtěla ukázat, co samík dostal. Pokud třeba nevíte, co dát ke křtu, pokud vás čeká křest, to jsem tady taky mohla zmínit, ale možná jsem to říkala v tom videu u Katušky, dává se hodně, co jsem slyšela, jako lžička stříbrná, a když je miminko nemocný, doufám, že to říkám dobře, tak se z toho dává jako medicína, což jsme chtěli u samíka. My jsme pak dávali, my jsme našim dětem dávali tady to, teda jako, a pak andílka a svícínek, to vám hnedka ukážu. Od manželové tety dcera dostala andělíčka na krk, který nechala posvětit, což bylo za mě úplně krásný, a samík dostal vlastně křížeček na krk, který je taky posvěcený, a to je za mě úplně kouzelný. Od mojí mamky Katuška, co vím, tenkrát dostala taky nějaký andělíčky, krystaly, takový ty jako kameny, a nějaký andělíčky prostě na pověšení někam, co si pamatuju. A ukážu vám, co jsme jim kupali my. A my jsme našim dětem kupovali takovýhodle anděla víry a takovýhle svícen, ve kterých jim zapalujeme svíčku. Já věřím nejen na víru, ale i na anděly. Věřím, že obě moje děti mají anděla strážného. Myslím, že u samíka se mi to párkrát potvrdilo, jestli jsem nebloudnila, tak mám takový pocit, že samík ho má stále po ruce a musím teda říct, že ho potřebuje jako sůl, takže jsme mu nejvíc vděční, že s ním je a že ho hlídá. Já vím, někdo se tomu může vysmát, mě to možná i uklidňuje, takže rozhodně dostali anděla víry, aby vždycky věřili, že toho svého anděla strážného mají u sebe a zbytečně ho nezatěžovali nějakýma záchranama těžkýma, takže aby na sebe prostě dávali pozor a věřili, že vždycky toho anděla mají u sebe. A tady ten svícínek, který když jsem kupala u Katušky, tak jsem později jsem vlastně zjistila, že je dobrý dětem zapalovat vlastně tady tu bílou svíčku a že to tak jako očistí jako místnost od všeho špatného. A tím, že to má vlastně i takovýhle svícínek s tím křídelkem, tak věřím, že to má prostě takovou jako lepší moc prostě. Takže takový za mě osobní dárky ke křtínám. Jinak se dávají hodně finanční dáry. My tady máme třeba přáníčka, takže určitě přáníčko, to je za mě úplně nejvíc a to je asi všechno. Takže to je všechno o našich křtínách. Jinak teda po křtínách jsme ještě tentokrát jsme to neměli jako velký oběd a tak, protože bylo komplikovaný se na tom tentokrát domluvit se všema, plus samík po té nemoci a tohle prostě jsme nechtěli vyloženě, takže po křtínách my jsme jeli na oběd jenom s kmotrem, dali jsme si oběd já, manželka, Tarinka, byl tam samík, byl tam můj brach jako kmotr, s tím jsme si teda dali oběd, naobědvali jsme se a pak jsme jeli jenom posedět k mojí babičce, kde jsme dovezli vlastně ten dort, s tím jsme se vlastně vyfotili a pak jsme ten dort roznesli po celé rodině, takže dort ochutnal každý. Takže takhle probíhaly samíkovy křtiny a to už je teda všechno v dnešním videu. Ty křtiny byly takový jako, nebyly tak velký jak u Katušky, hlavně kvůli tomu, že byl nemocný a nechtěli jsme, aby něco dostal znova. Takže i ty křtiny sami o sobě byly takový jako rychlejší, požádali jsme Jáhena, jestli by to šlo trošku jako urychlit, kvůli tomu, aby tam jako nenachladl, takže z toho důvodu to bylo tak, jak to bylo, ale byly krásný a jsem ráda, že už je pokřtěný. Takže to už je všechno dnešního videa, kdyby vás něco zajímalo, tak mi klidně napište, jestli jsem něco zapomněla a uvidíme se zase u dalšího videa. Ahoj!